Mytí rukou před chirurgickou dezinfekcí rukou bylo dlouhou dobu považováno za neoddělitelnou součást předoperačních postupů. Nejnovější poznatky a doporučení však mytí rukou mýdlem nebo mycínými emulzemi před zákrokem zpochybňují, a to kvůli negativnímu vlivu, který má mytí na stav pokožky. Na základě nejnovějších poznatků má být chirurgické mytí rukou prováděno pouze při prvním vstupu na operační sál a po použití toalety. Mytí rukou slouží k odstranění viditelného znečištění a spor všudy přítomných mikrobů. Prostory určené k chirurgické dezinfekci rukou musí být vybaveny dezinfekčním prostředkem na ruce, mycími přípravky a zásobníkem ručníků. Předloktí a ruce umyjeme jemným mycím roztokem. Nepoužívejte příliš horkou vodu, protože byste jen nadměrně zatěžovali kůži. Máte-li nehty ostříhané nakrátko dle předpisů, není nutné používat kartáček. Z důvodu rizika kontaminace používejte jednorázové měkké ručníky, které nepouštějí vlákna a jsou uloženy v zásobníku, ve kterém jsou chráněny před kontaminací, prachem a vodou. Chirurgická dezinfekce rukou se provádí před každou operací. Na rozdíl od hygienické dezinfekce rukou, jejímž cílem je z kůže odstranit přechodnou transientní bakteriální mikroflóru, musí být při chirurgické dezinfekci z rukou odstraněna také rezidentní bakteriální mikroflóra. Z tohoto důvodu je potřebné dobu vtírání dezinfekčního přípravku do rukou prodloužit. Dobu expozice konkrétního přípravku uvádí výrobce dle výsledků testování podle evropské normy 12791. V souladu s tím doporučujeme k chirurgické dezinfekci rukou dle evropské normy 12791 používat alkoholové přípravky společnosti Schilke s dobou působení v délce 1,5 minuty. Kratší čas aplikace není vhodný, jelikož provedení správné techniky a postupu není možné stihnout rychleji a vyžaduje tedy daný čas skutečně dodržet. Dezinfekci naneste do dlaně a zdezinfikujte si konečky prstů opačné ruky, pak rozetřete na předloktí. Dostatečné množství dezinfekčního prostředku vtírejte od lokte až k zápěstí a důkladně pokryjte celý povrch této plochy. Přípravek dávkujte pomocí lokte. Loktem jedné nebo druhé ruky postupně odeberte dostatečné množství dezinfekčního prostředku k dezinfekci rukou a předloktí. Celý povrch kůže musí být zcela smočený prostředkem po dobu 1,5 minuty. Pomůckou pro správnou aplikaci dezinfekce a pro ošetření veškerých míst na rukou a předloktí je vyvěšený postup s technikou chirurgické dezinfekce rukou. Pořadí kroků však není rozhodující. Důležité je, aby ruce a předloktí zůstaly zvlhčené přípravkem po celý čas aplikace. Mezi často opomíjená místa patří palce, konečky prstů, prostory mezi prsty a hřbet ruky. Při vtírání prostředků do rukou a předloktí, ale i po samotné aplikaci, držte stále ruce nad úrovní loktů, aby dezinfekční prostředek mohl stékat směrem od rukou k loktům. Tímto způsobem zajistíte, že všechna místa na rukou a předloktí zůstanou zvlhčené po celou minutu a půl. Vyčkejte, až dezinfekční prostředek na pokožce dokonale zaschne a poté si můžete obléknout sterilní plášť a rukavice. Pokud by zůstaly ruce vlhké, mohl by zbylý alkohol podrážit kůži na rukách a v místech, kde jsou v kontaktu s rukavicemi či pláštěm.